Takže čau, čau, čau lidi. Tak jsem tady znova s Let's Playem. Tentokrát je to, myslím, že asi čtvrtý díl. Minule jsme postavili tady tu křižovatku. A dneska bych chtěla pokračovat tady. Potřebovala bych propojit tady to smetiště takhle, aby vlaky jezdily i sem na tu stranu. Takže chci tady vytvořit křižovatku, ale lepší než je tady toto jenom směrem do ocelárny a to mi teď zrovna moc nevyhovuje. Takže jdeme na to, já to tady zbourám. Tak jo, takhle jo. No a teď uděláme jednu nasledující věc. Tady je to smetiště plné šrotu, takže my tady budeme potřebovat kousek místa.
Takže to bylo pro dnešek všechno. Mějte se co nejlíp. Do příště.